Soutěž žáků v požárním sportu proběhla v Bolaticích. Dnes zde probíhá vlastně první kolo Slezského poháru. Běhu na 60 metrů s překážkami. Je to žákovská soutěž a jsou rozděleni do 4 kategorií mladší. Žáci, mladší žákyně, starší žáci, starší žákyně. Startovní listina čítala více než 100 závodníků a závodnic. Sešlo se tady z 18 SDH asi 125 závodníků, každý soutěží sám za sebe. Trasa byla vytyčena pro všechny stejná. S překážkami se museli poprat malí i větší. Starší žáci a žačky jsou zkušenější a tak dosahovali zajímavých časů. Není to perfektně, ti starší dosahují času i kolem 11 vteřin a ti mladší se zatím začínají, zžívají se s tím materiálem a běhají to za těch 17-18 vteřin. Ano, no, na těch mladších hlavně stavíme a doufáme, že jim to teda vydrží a že na nich potom budeme stavět tu budoucnost. Na vítěze čekali poháry a body do celkové tabulky. Určitě bychom rádi poděkovali obci Bolatice, která nám tady vlastně čerstvě vystavila krásnou multifunkční budovu, v které máme zázemí a díky které vlastně se ta organizace té soutěže velice zjednodušila. Z Bolatic Borové, Lenka Racko.